Ahoj, vás vítám u dalšího halového videa. Teďka tady budou knížky nějaký ze spoluprácí, co jsem dostala. Fakt nečekaně. Takže jsem ani neplánovala, že tolik knížek jako tady ještě budu ukazovat. Ale jsou to samozřejmě taky krásný překvapení. A asi jako první by se pustila do spolupráce, což je z knihy Dobrovský. Mám tady dva, čtyři knížky. První knížky, které vám tady ukážu, jsou tedy ze série Hluboký hrob. Jsou to tady tyhle dvě knihy. První se jmenuje Dítě útesu a druhý Mlha z moře. Musím říct, mě to nalákalo hlavně tím místem, co to odehrává, což je zase sever. Víte, že to já miluji, tady tohle prostředí. Má tedy jít o spletici nějakých mýtů, záhad, má to být propletený právě různýma bájema. To jsem takhle četla, tak je to pro mládež spíš, protože ono to má mít jako hororový nádech, což víc hororový bude pro ty mladší lidi a nám už to třeba jako tak strašně nepřijde, což mě nevadí. Já mám ráda takový ty záhadný příběhy, mě to záhadno stačí, já nepotřebuju furt, aby se někde řezalo, nevím co, takže jo, vlastně teďka horor může být i něco jiného než řezání, to jsem jako řekla možná blbě, ale chci tím říct, že tohle si myslím, že bude přímo pro mě. Teď nevím, jestli jsem už řekla, že to vycházelo u nakladatelství Omega v roce 2017, první díl, 2020 logicky vyšel teďka ten druhý. Je teda jeden silnější, což je teda ten první díl, vám řeknu, kolik to má. První díl má 417 stránek a ten druhý tenčí má 370. No, jako hlavně mně se prostě knížky Dobrovského čtou strašně rychle, protože oni mají zvolený jako zvolenou tu velikost toho písma přímo pro mě. Takže já ty knížky vždycky prolitnu, ať se mi to třeba čte, nečte dobře, úplně vždycky strašně rychle, což má samozřejmě své výhody, nevýhody. Některé knížky je lepší číst trochu pomaleji, což už se mi najednou osvědčilo. Ale tady tohle si myslím, že se mi to bude fakt líbit. Nevím, jestli se na to vrhnu hnedka po sobě, nebo to nějak oddělím, to ještě uvidím. A má to takovou tu pogumovanou obálku. Tady tenhle první díl, ten druhý už tolik ne, ale taky trošičku. Proč nejsou pogumovaný obě? Je ty pogumovaný ráda. To je takový ten hebkej obal, který všichni milujeme. Takové ty knížky, kterými se jako rádi tulíme. No, já teďka přemýšlím, jestli vám stačí říct to, kde se ta knížka odehrává, co tam zhruba najdete, nebo ještě tady k tomu něco přidat, ale spíš ještě něco přidám. A to jsem našla teda tady. 12letá Tuva si se svými spolužáky moc nerozumí a tráví hodně času sama. Ale na ostrově, kde žije, se cítí jako doma. Má ráda místní mladé ostrovy a útesy, které zná jako vlastní dlaň. Ale letošní podzim je to jiné. Lidé mizí beze stopy v moři, pod hladinou se vlní temné stíny a v korunách stromů byly spatřeny nadpřirozené bytosti. To si myslím, že nám může stačit. Ten druhý díl má tady na toho samozřejmě nějak navazovat, takže to si nebudu sama sobě ani vám prozrazovat, protože to je vždycky samozřejmě škoda. A tady je to asi všechno, co bych k tomu řekla. To je prostě přímo prostředí, který je mě šitý na míru. Další knížku, kterou tady mám, tak budu pokračovat trošičku v tom samém duchu, co se týče toho mýho přirozeného prostředí. Akorát to bude trošičku jináčí doba, protože tady mám Zimní čarodějnici, což má být první ze série, co jsem se takhle dívala na Goodreads. Ano, já jsem se dívala na Goodreads, tak tam myslím si, že jsou další tři nebo dva díly. Tady tahle spisovatelka, že jsem se to podržela od autorky, tady tahle série začínající, vyšly u nás už dvě knížky, já vám když tak dám tady, abyste viděli, který jsou hodnocený, tak jakože někdo mluví o nich, jakože to je skvělý, někdo zase průměr, což to je prostě si myslím, že je úplně u každé knížky. Samozřejmě některé jsou kvalitativně lepší a budou mít spíš ty lepší hodnocení, ale vždycky se najde někdo, komu to nesedlo. Nechci předbíhat, že tady tohle budu vychvalovat tu knížku, že to bude něco pro mě, třeba mi to taky nesedne, ale ten námět je pro mě úplně fakt takovejhle. Protože tady půjde o Morganu, která začíná svůj nový život v malém valašském městečku. Už to valašské městečko. Na počátku 19. století, což je další pro mě takový důležitý milník, že se mi to určitě bude líbit. Má to být tedy i romantický, takže to bude trošičku odlišný tady od těch dvou dílů, protože tam mluvíme o 12leté dívce, tady mluvíme o dívce, která bude navazovat nový vztah. Bude tady rozvíjen nějaký ten milostný vztah, což si myslím, že mě tady tahle právě romantika a tady tohle takový začínající něco baví.
víc než právě ta dnešní romantika, ale to už vy ode mě taky víte dávno, dávno. Ta knížka má úplně nádhernou, to přecátku, to bylo krásný, prostě. Jo. To je něco pro mě. Samozřejmě můžete se podívat na hodnocení na Goodreads, protože tady ta knížka není dlouho venku, takže třeba vám nebude stačit to, co se dozvíte, moc hodnocení tam ještě není. A ty knížky jsou hodnoceny velice slibně, takže si myslím, že to bude moc, moc fajn. No, Zimní čarovnice, to je asi všechno, co bych k ní řekla. Do ní bych se chtěla asi z těchto knížek, co vám teďka budu od Dobrovského ukazovat, pustit jako první, protože 19. století tam jsem se dlouho neukázala, ježiš, to zní divně. Tam jsem dlouho nezavítala, to jsem chtěla říct, takže tam mě docela schází, chybí, takže se do ní vrhnu asi úplně nejdřív, co tady vidíte z té hromádky. Tak jo, to je všechno k téhle knize. Potom tady tedy mám ještě od Dobrovského knížku Snílci. Tady tuhle knížku už jste u mě viděli na Instagramu, protože jsem o ní pořádala soutěž. Ta už teda i skončila, takže kdo ještě nejste na mém Instagramu, tak rozhodně tam zavítejte, protože to není poslední soutěž, kterou tam budu pořádat a i tam budou neknižní teďka soutěže. Já jsem tady už v jednom videu mluvila o tom, že potom se posnažím dělat i ty soutěže víc tady na YouTube, protože samozřejmě chci odměnit i ty z vás, který tam vůbec nechodí, nemají Instagram a tak dále. To Teplo fakt dělá hodně, protože jsme úplně jako blbec. Ale zpátky tady k téhle knížce. Tady na toho jsem se fakt hodně těšila, protože je to příběh opatrný rozměl záhadama, hlavně už to Snílci. Když jsem slyšela tady ten název, tak jsem si to vzpomněla na starý francouzský film, který jsem někdy si dost líbil, ale už popravdě si taky jako nepamatuju, co v něm bylo. Samozřejmě tahle knížka ale s tím filmem nemá vůbec nic společného, není to žádná erotiárna, ale půjde tady o izolované univerzitní městečko Santa Laura v jižní Kalifornii, kde je studentka prvního ročníku a ta usne. Ta dramatická pauza nebyla jen tak, protože ona usne a už se nikdy nemá probudit. Samozřejmě ona nebude jediná, které se tady tohle přihodí, začne usínat víc a víc lidí a tady my budeme zjišťovat, proč se tohle děje. Potom se taky dál zjistí to, že během toho jejich spánku se jim zdají opravdu intenzivní sny, takže samozřejmě se nebude bádat jenom potom, proč ty lidi takhle usínají a už se neprobouzí, ale co se jim zdá, proč se jim to zdá, co se děje a tak dále. To mě přijde hodně zajímavý, je to opravdu zajímavý námět. Co mě teda ale jako překvapilo, tak tady je napsaný silná a dojemná kniha. Tak mě zajímá, co tam bude na tom tak dojemného, protože mi to spíš přijde tak takový hrůzo strašný, že se tady tohle děje. Takže jsem fakt zvědavá, jak tohle bude mít úplně vyústění, co se tam všechno dozvíme. A to je asi úplně všechno, co bych tady téhle knížce asi řekla. No. Schválně mě dejte vidět, jestli vás láká tady takovýhle čtivo. Ona právě nemá ani tolik stránek. Je to... Kde je mu konec? 306. Což vždycky já si vyberu dobro si knížky kolem 400, takže tady jsem 100 stránek k plusu. Ale od knihy Dobrovský úplně neopustíme teďka, protože já jsem se viděla s Kate v Brně a ona mi donesla ještě jednu knížku, což je Jedináček. Tady tuto knížku jste tedy mohli vidět u Lenky, Lenka Prák, která tady tuhle knížku vychválila. Já jsem ji dostala se slovy, jsem zvědavá, co na ní řekneš, protože je od asijské autorky a oni prostě píší úplně jinak. Což já už jsem se teda do ní, ne že zkoušela začíst, ale já když jsem měla domů autobusem, tak jsem neměla nic na čtení a řekla jsem si, že se do ní pustím. A ten začátek byl fakt zajímavý, takovej, jako fakt na to nejsem zvyklá. Jako jde z toho cítit opravdu ta jinačí národnost. A zatím nemůžu říct, jestli mi to sedí nebo ne. Má tady totiž o příběh dítěte, který nebude tak úplně asi nevinný, jak se na první pohled zdá. A hnedka na začátku tady ještě má být požár. Katastrofa, díky které se teda ten příběh začne nějak rozvíjet a začnou se tam právě objevovat ty hlavní postavy. A právě už s tím požárem má být spojený jedináček. Já se teďka dívám, jestli tady ještě můžu k tomu něco víc říct, protože tady půjde o forenzní psycholožku, což mně přijde hodně zajímavá postava, která je vlastně rovnou nevlastní matkou
tady toho dítěte. Ta holčičce má být tedy 10 let, což je docela zajímavý věk na to, co se tam asi dál má odehrávat. Teď tahle knížka tedy, když jsme vždycky u těch stránek, má kolem 300, myslím. No jasně, 287. Takže vzhledem k tomu, že to má být asi takový možná jako pro mě složitější na čtení, tak těch 288 stran vůbec nevadí. A uvidíme, co se z toho vyrobí, no. A dejte mě vědět, vy jste četli od nějakého asijského autora, protože já si myslím, že jsem se, co se týče spisovatou téhle národnosti, ještě možná nesetkala. Takže to by mě od vás určitě zajímalo. Tak. A teďka tady mám teda knížky, co jsem dostala úplně nečekaně. Já jsem teda popravdě úplně neskoumala, o čem jsou. My jsme si o nich už psávali s Ondrou. Protože já vlastně jak mám aplikaci zásilkovna, tak mě došla SMSka, že mi bude doručen balíček právě od Ondry. A jsem říkala, počkej, mě ale neměl nic posílat. A já jsem právě psala, že hele, míří od tebe ke mně balík, co tam bude. Tak mě říkala, že mi poslala nějaké knížky, protože teďka vyřazuje nějaký z knihovny. A jedna je tam teda pro Michala, jedna pro mě. Ta pro mě je teda fakt Bichel. Bichel? Pane bože, co se se mnou dneska děje. Je to Bichle. A je to od nakladatelství Práh. Vyšla tady v roce 2018 jako první vydání a jmenuje se Krvavá zima. My jsme se tady o této knížce s Ondrou psali. Já jsem právě myslím tehdy říkala, že by mě to docela zajímalo. Ale už si moc popravdě nepamatuju, o čem to přesně je. Jediný, co teda, tak ještě jsme o tom spolu teďka mluvili a myslím si, že mi to i psalo v dopise, že se to právě odehrává na severu, myslím dokonce to byl Island. A má to opravdu superově vylíčenou tu atmosféru, ve které se to odehrává, což je samozřejmě taková ta ponurá atmosféra, protože Island asi víte, jak vypadá. Já vám teda tady můžu přečíst kousek anotace. Ve škole začínají podzimní prázdniny a 15-letá Bergljot už se nemůže dočkat volna stráveného s nejlepšími kamarádkami. Čáru přes rozpočet jí ale udělají děsivé události, které navždy změní životy obyvatelů Islandu. Zemi napadnou podivné bytosti z neznámých končin a všude, kam zavítají, po sobě nechávají kaluže krve. Proto krvavá zima. Boj o přežití v magických kulisách Islandu. Což prostředí, které já vyhledávám, doufám, že se příští rok už povede podívat se na Island, co máme velký plány, že jo, Hani? A Kai? Takže doufám, že se opravdu konečně podívám, chtěla bych opravdu úplně celý skrz naskrz. Tady ta knížka je teda docela bychle, ale to už jsem teda říkala, že to divný slovní spojení. Ten obsah, dobře, ten je hodně velkým písmem, 499 stránek a přijde mi, že se bude to číst velice příjemně, protože ten text není na sebe nahuštěný a je to i na takovým tom pro mě nejpříjemnějším papíru, protože je takovej ten béžovej trošku, jenom si našloutlej mám říct, ale ne sněhový bílej, to mi fakt dělá problém číst. Takže Krvavá zima. Zase opět, jako já vím, že jsem to dneska teda řekla hodně už často, ale jestli jste ji četli, tak mi dejte vědět, protože vždycky, když se pouštím do nějakého takového širšího příběhu, jakože to má prostě velký rozpětí, hodně stránek, tak se mi napřed do toho nechce, ale potom většinou si to spíš o to víc užívám. Jo, že to není nějaká jednohopka, rychle to, nebo takhle, ona i tlustá knížka může rychle ubíhat, ale že prostě ten příběh je tam takový víc rozvinutější, což teďka vlastně jsem i zjistila, že kolikrát u té fantasy už chápu, proč má tolik stránek, že kolikrát asi zrovna u té fantasy je škoda, že má právě míň. Těch víc stránek se asi k tomu žánru nějak víc hodí. Nevím, ale to bude na nějaký jináčí video. Takže tolik k téhle knížce. A k tomu teda byla ještě přiložená kniha Mafiánovi, což mě teda už Hanka i psala, že si chce pořídit, že film byl skvělej. Všechny moje stránky, zdravím tě, Hani. Takže uvidíme, jak to Michal vysedne, já ji asi číst nebudu, protože teda jako pro mě mohla být zajímavá taky, ale já tady na to prostředí fakt moc nejsem, já ani nevím, jestli k tomu mám víc nějak co říkat, protože to asi úplně z toho názvu vyplývá, pro někoho zločinci, pro ně rodina, takže tady asi půjde o rodinu, kteří mají mafiánský nějaký sklony, nebo jsou přímo mafiáni, což asi si myslím, že všichni víte, co to znamená.
a jde tady o svižnou akční komedii, což opravdu pro mě až tak jako moc není, no. Ale Michalovi se to 100% bude líbit. A bylo to teda v kinech v roce 2013, co už teda dlouho, 7 let, tyjo. To je rok potom, co jsme začali spolu s Michalem chodit. Takže jestli jste třeba zpovídali někdo film, tak jděte vidět, ale tady jsem si říkala, že by třeba Michal mohl dostat prostor a natočit film versus kniha. Vidíme ještě. Tak a dostávám se tady k darovaným knížkám. Ježíš, já jsem zapomněla ještě jednu knížku od Kate, ale ona je to totiž knížka dětská a to bych chtěla nechat úplně na konec. Takže teďka tady mám knížku od Míševé mamky, protože ona byla na autogramiádě Radky Třeštíkové, což bylo v Dobrovským na Českém. Já tam měla autogramiádu k její nové knížce. A protože já teda bábovky jsem měla tady doma, tak ona mi koupila knížku, nechala mi ji rovnou podepsat. A je to teda To prší moře, protože já jsem už na nějakým streamu s váma takhle řešila, jaká knížka od ní stojí za to. Protože ona je fakt hodně propagovaná a pro mě fakt jako hodně známá autorka, ale prý ty knížky úplně za to tak nestojí, tak jak je vyzdvihovaná do nebe. Teď já tady vůbec nechci Radku Třeštíkovou urazit, protože já teďka jenom tady trochu tlumočím, což já teda nerada dělám. Já radši až říkám to podle sebe, jenomže zatím jsem teda nic nečetla. A kdo jste viděli a doufám, že to teda vyjde tady před tímhle videem, pokud ne, tak vám aspoň udělám takovou lákačku. Tak já jsem si pořídila audio knihu Bábovky, protože se ke knížce nemůžu vůbec dokopat a říkala jsem si, že to audio je pro mě teďka taková možná i rychlejší, lepší varianta. Docela jsem si audio knížky fakt jako oblíbila, takže asi prvotina od ní bude pro mě teda Bábovka. Ne Bábovka, Bábovky. A budu poslouchat, no. Knížku potom asi budu prodávat, nebo ještě uvidím, někoho možná dám, nebo tak. Nicméně, tady tahle knížka by prý měla stát za to. Je to prý knížka, která má v sobě zajímavý příběh 20leté Hanky, která se snaží vyrovnat s nečekanými ranami osudu. Má to jít jako do hloubky lidské duše, zrovna tady Hanky. Takže lidské ženské duše. Je tady tedy rozvod jejich rodičů, střídavá péče, dá se to potom od toho tedy odvíjet. Já do toho nechci moc dobře dát, protože tady ty lidský osudy, já si nerada něco dopředu spoileru, spíš si chci nechat překvapit, takže to se omlouvám. Můžu vám tedy říct, kdy vyšla, protože teďka už se nebojím listovat v té knížce a pracovat s ní, když ji mám v ruce, což nechápu, proč jsem to dřív nedělala. Ale vyšla tedy v roce 2019, pokud se tedy nemýlím. A vyšla u nakladatelství Moto, což je Albatros Media. Tady se mi tedy líbí, protože tady tu brožovanou já mám úplně nejradši, tady tu pohybovou obálku, jak já říkám. A co jsem právě jakože od ní úplně nejvíc zaregistrovala, tak jsou Bábovky a Osm. Jo, takže to byly jako dvě takové knížky, které jsem viděla fakt jeden čas hodně všude, často. A dokonce ještě, když jsem pracovala tehdy ve Starbucksu a tolik jsem knížky nečetla, tak jenom moje kolegyně byla z Bábovek úplně unešená. Což jsem tehdy si chtěla rovnou kupovat a nakonec u mě převela do takový to, že to, co je všude, nechci číst. Teď už to mám samozřejmě trošičku jinak. Takže To prší moře, je to celkem taková těžká kniha. Já jsem myslím ani neřekla, kolik ona má stran. A je to 331. Tak. No a tady se zase přesouváme dál k dárku, což byl zase další úplně nečekaný dárek. Kamarádka, která mě zásobí Kingem, tak mi opět dala další Kingovku, což je Doktor Spánek. Vy, co máte rádi Kinga, kolem něho si tak nějak orientujete, motáte, tak víte, že je to tedy pokračování knihy. Ježiš, ne, mám ohnutou stránku. Ach jo, Osvícení, což já jsem teda viděla film, už kdysi dávno. Ten film má úžasnou atmosféru. Doktor Spánek má tedy na ten film, knížka, navazovat. Já tedy určitě budu si chtít tu knížku napřed přečíst, tu první, a pak se teprve pustím teď do toho. Mně se líbí, jak oni mají, to vychází u Beta Dobrovský, tedy King u nás, takže oni vždycky mají pod tou obálkou takhle jenom, jakože, jak bych to řekla, dvoubarevnou tu knížku.
barva a na to bílej nápis, nebo obráceně. Černá, pod tím nějaká barva, bílá většinou. Vím, že to pro někoho může být nepodstatná informace, ale mě tady toho vždycky zajímá, ta knížka vypadá pod tím. A většinou mám jako spíš radši, když ta knížka je pod tím jiná, nebo aspoň když už je stejná, tak aby měla nějakou zajímavou tu předsádku, což tady je třeba zase jenom bílá, že jo, takže... Tak. Ty knížky od něho vždycky jsou takový strašně těžký od tebe, ty Dobrovský, které myslím, že tím jako tím papírem, ale musím říct, že tady mi teda moc nevyhovuje ta bílá, ale protože jako má to takový světlejší stránky, to se mi tak jako čte trochu hůř, ale zase, jak ono je to těžký, tak se ta stránka vždycky krásně rozloží. Já vím, že to je pro někoho jako nepodstatný, ale ta knížka se fakt jako dobře drží. A já, když čtu ty knížky od Kinga, tak úplně miluju obracení těch stránek, protože oni jsou tak zajímavý. Já nevím, jak bych to jako popsala, ale strašně dobře se na ně jako sahá. Jsou prostě příjemný na dotek. A já nevím, no. Jako strašně tady těmahle knížkama od Kinga rada listuju. A taky se mi líbí, jak to mají, že to je vždycky jako stejné. Jako vidíte, jak je to krátký? To je vlastně jako kapitola, ne? No jsem na to zvědavá. Jestli já to osvícení musím pořídit, protože to doma vůbec nemám. A jak jsem říkala, tak já od Kinga jsem si vlastně sama snad ještě nikdy nic nepořídila, protože první knížka, co mám jako v knihovně, tak je to. A to jsem psala od Segry k narozeninám, což už mám teda přečtený. Já nechci teda moc říkat, o čem tady ta knížka je, protože to má navazovat. A já jsem tehdy viděla teda už jenom ukázku a dál jsem o tom nějak jako nepátrala, ale to víte, tak osvícení je o rodině, která vyjede na hotel, který zrovna jako je zima a nikdo tam není. A právě otec od téhle rodiny tak má tam dělat něco takového správce, má to tam udržovat, dokud to nebude zase v běhu ten hotel. No a začne se tam dít s ním něco špatného. To prostředí, něco tam prostě jako není úplně v pořádku. Ale ten film má úplně skvělou atmosféru, je to samozřejmě klasika. Tady je hlavně od Kinga, že jo, takže to určitě jako doporučuji se na to aspoň podívat a já bych si to teda chtěla přečíst, no, protože už i ta knížka osvícení je klasika, nejenom film, že jo. Takže to je všechno, Doktoru spánku, což jako teda musím říct, že Doktor spánek je strašně zvláštní název, taky jako divnej, no. Mám tady poslední tři knížky, dvě jsou teda od mojí sledovatelky, která mě už dávno dozadu psala, že by mi chtěla psát balíček. Nakonec mi teda jako něco poslala. Teď já nevím, jak to mám jako přesně sformulovat, ale mě vždycky, když někdo napíše, jestli mě může něco poslat, tak já jsem v takovém zvláštním rozpoložení, protože samozřejmě je to takový krásný, že mě někdo chce jako takhle udělat radost. Na druhou stranu je to takový jako blbý si od vás něco brát. Já si potom říkám, že jako jo, tak že prostě mě chcete nějak takhle odměnit, zase nechci vás jako nějak urazit. A tady právě jsme teda nakonec mluvili o tom, že balíček mi odešle. Já teda ještě jednou ti strašně moc děkuju, protože ty předměty, které jsi mi poslala, byla to třeba postavička Jona Snowa, takže toho už mám u všech těch Hry o trůny. Ale to je fakt jako takový prostě krásný maličkosti. Fakt jako mě to moc potěšilo, šlo vidět, že to bylo prostě vybíraný mě na míru, že mě slečna jako hodně sleduje. Byly tam teda i dvě knížky, které vám tady dneska ukážu, na tu druhou jsem se ještě moc nedívala. Přiznám se, že ta druhá asi nebude úplně pro mě, ale uvidím, třeba nakonec pro mě bude. Ale mám tady první, což je Drákula. To je, tohle zpracování bylo v levných knihách, já jsem se ho nestihla koupit, protože byl okamžitě vyprodaný. Tady z téhle kategorie, nevím jak se to mám říct, nebo tady z téhle série knížek, což je teda povinná četba, takže zkrácený verze. Mám ještě Alenku říši divu a ten Drákula se mi líbí, jak je zpracovaný. Jako ty ilustrace jsou takový jako vtipný, ne samozřejmě strašidelný. Ale říkala jsem si, že kdyby třeba už někdo teďka chtěl začít jako číst Drákulu, tak proč ne, aspoň tady v téhle verzi, protože samozřejmě ten deníkovej, jak se tomu říká, deníkový záznam, jo, prosím vás, ale ta deníková verze, tak ono to jako není špatný, ale už jsem teda o tom natočila video, pokud teda chcete vidět můj názor na Drákuly, tak dole to dám do popisku videa a jestli si vzpomenu, tak dám i tady takhle odkaz, což většinou, když řeknu, tak to tam nedám, takže pardon už teďka. Ale jsem zvědavá, protože bych se teda chtěla přečíst určitě. A zaprvé je to taková jednohubečka, takže to bude hnedka, za druhé by mě zajímalo, jestli
stojí za to si to takhle přečíst, jestli z toho bude člověk, kdo chce to mít jako k té povinné četbě, dostane všechny ty informace, což já nejsem úplně velký zastánce, když někdo takhle chce číst tu povinnou četbu, tak já jsem opravdu jako za to, že by tu knížku měl opravdu celou přečíst a ne se třeba podívat na film nebo tak. Ale to je každýho jako samozřejmě věc. Tady na konci se mi ještě líbí, že je tady sepsáno tady něco o autorovi, jako medailonek. A potom ještě takovej medailonek o tom, co se dělo v té době, v tom století, kdy on tady tuhle knížku napsal. Takže tady ta povinná četba, podívejte se třeba na stránky i levných knih, třeba tam ji ještě budu mít, ale v prodejnách už jsem ji takhle jako neviděla. No a druhá knížka, tam byla tady tahle, Deník alchymistky. Já se podívám, vlastně nevím, Talpres, nakladatelství Talpres, což já vlastně mám Hru o trůny od Talpresu. Spodívám, kdy to u nás vyšlo. V roce 2015. Taky 5 let, to letí ten čas jak blázen, že děcka. No a o čem tady tahle knížka tady je? Když se princezna Novi nešťastnou náhodou otráví elixirem lásky, bezhlavě se zamiluje do svého vlastního odrazu v zrcadle. V království je vyhlášeno pátrání po léku a jeho soupeřící účastníci cestují po celém světě, aby získali ty nejvzácnější přísady hluboko v kouzelném pralese a zamrzlé tundře, kde jim na každém kroku hrozí smrt. No ježišmarja, ale tak to jsem teda jako neviděla, to zní docela fakt zajímavě. Zamilovat se do svého vlastního odrazu. A to celkem velký písmo, stránek to má 327. Tyjo, tak jako nakonec to zní celkem jako zajímavě. Já jsem si říkala, jestli to pro mě takhle bude, protože jako jo, tady prostě jsem soudila trošku knížku podle obalu, tak to mě teďka trochu mrzí. Prostě jako nikdo nejsme neomilní, ale ta obálka pod tím, to se mně moc líbí. No tak tomu dám asi fakt šanci. Jako jo, tady tohle je pravda, že já jsem si jí listovala, ale jak jsem toho teďka měla prostě hodně, tak jsem si ji právě tady položila, že určitě ji ukážu ve videu s tím, že se na ní předtím podívám, protože to tak dělám vždycky, že když jdu natáčet knížky, tak já si je prolistovávám, dívám se samozřejmě na databázi knih, nikdy i na Goodreads, ale tomu se dělám, protože víte, já a angličtina. A teďka po dlouhé době všechny ty knížky, co jsem dneska natáčela, tak jsem na ně prostě neměla takový čas. No, vždycky jsem si to jako hezky vypsala a tak. A teďka je toho nějak prostě jako hodně letos je fakt ten rok šílený, což jako nechci se omlouvat, ale trošičku si to tady omlouvám, co si budeme, že? Poslední knížku, co tady mám, tak je o Hrochovi, který měl škytavku. Už jsme ji teda se sestrou přečetli, ona ji tady myslím někdy okousala. Jo. Ano, pustila se do ní, což ona prostě se takhle dívala, najednou ji začala hryzat, jo. Ten příběh, jako co si budeme vevnitř, je takový zvláštní, ale on je jako dobře trhlý, že ty děcka se u toho asi zasňují a pobaví. Samozřejmě mi dospělí nad tím budeme kroutit hlavu, ale co si budeme, ono všechny ty pohádky, které i třeba známe, tak nám až teďka dochází, co tam vlastně jako je, že třeba mrtvá holka leží, nebo jako mrtvá v úzovkách uspaná, leží v rakvi, přijde princ políbit, jo, a takový prostě jako věci, když mluvím o Sněhurce. Ale tady v téhle kategorii já jsem si vlastně dřív, už to docela dlouho, koupila knížku o lvíčkovi, který říkal ne, což se mi moc líbilo. A ta obálka teda toho lvíčka je úplně skvělá. A ten Hroch je taky zajímavý, takže určitě se na tyhle knížky podívejte. Oni mají, myslím, všechny tam na prodejně. Tady jich dalších 2, 4, 6, 8. A prý o vlkovi je docela zajímavý. Docela bizarní. Takže by mě jako zajímalo, co vy si myslíte o těchto novodobých dětských knížkách, protože oni samozřejmě chtou něco předat takovou jinačí formou. Ono pro mě úplně to až tak není, protože já nejsem moc na rýmovačky. Já mám radši, když i krátký text dává normální smysl a není to rýmovací. Ale jako na tohle si musí asi každý obrázek udělat sám. Já jako takový ty názory, jako že to je úplně příšerný, co se pro ty děti píše. Já si nemyslím, že to teda je úplně tak hrozný. Já to nemluvím zrovna o téhle knížce, ale o podobných takovýchhle knížkách. Myslím si, že některý názory na různý ty dětské knížky jsou přemrštěný a nevím, no, jako s tím se moc nestotožňuji. Ale asi každý najde v tom svoje, kdo chce číst klasický jenom pohádky, ty starší, tak proč ne? Ty mají svoje kouzlo, ty nový zase nesou nějaký nový myšlenky. Myslím si, že není od věci trošku zapátrat i v těch novějších vodách, protože samozřejmě ty pohádky, které byly napsány dřív, tak tam se řeší taková jinačí problematika,
tady zase chcou ty novodobé příběhy přinést těm dětem něco do jako z dnešní doby, aby to víc pochopili. Já nevím, jestli vy mě chápete, jak to myslím, ale já si myslím si, že jo. Tak to je úplně všechno. Já doufám, že jsem na nic nezapomněla, že jsem vám tady všechno, co jsem chtěla, ukázala. To jsou úplně už ty všechny knížky, co jsem dneska natočila, což bude 3 hodiny. Šílenost. A doufám, že vám to budu servírovat tak nějak normálně, aby to mělo všechno po sobě, protože to já se vždycky snažím, aby to nešlo po sobě. A že asi ukončím. Takový ty normální požadavky, jako jestli jste něco četli, napište, tak to ještě nebudu opakovat. To vy už si myslím, že z předchozí videí znáte. Takže akorát popřeju, abyste se měli krásně. A třeba napište. Ahoj. Ty vado, to možný. Jako dneska je to fakt ultra špatný, přitom bylo venku dobře. A já musím na záchod. Jestli se vám zdá, že se mě postupně roztíká obličeje a všechno, tak to se vám vůbec nezdám. A jsem jako na to zvědavá, no. Ovšem jako na jakou knížku já nejsem zvědavá. Mě zajímalo, jaký vy vždycky na konci řeknete takový to, na tohle se těším, na tohle jsem zvědavá. Jo. A nebo ještě vlastně používám slovní spojení, tohle mě opravdu zajímá. Že hele, míří ode mě ke mně balík. Ode mě ke mně.